Dobré ráno. Možná už dopoledne pro někoho. Přednáška vlastně se jmenovala Version Press na tom programu, ale já bych na to chtěl jít trošku vlastně od vás. Co vlastně vy typicky řešíte za problém a Version Press upřímně je jenom jedno z mnoha řešení a ten problém, který já se tady pokusím dneska popsat, vlastně nemá úplně žádný jednoznačný řešení. Takže je potřeba si upřímně říct, že prostě každý tu cestu nějak hledá. Každý ji možná nějak má trošku prošlapanou, ale ještě dneska neexistuje žádný úplně ultimátní řešení. Takže dneska to bude takový trošku přehled, co vůbec za problém existuje a jaké jsou možnosti na jeho řešení. Takže zkusíme si odpovědět na otázku, jak ten náš WordPress web dostat do produkce. Tak, základní level z pohledu nějakých třeba her je, že děláte úplně nový web. Jo, to je nejjednodušší scénář, protože si můžete to prostředí zprovoznit skoro kdekoliv, u sebe na počítači, na nějakém hostingu, je to úplně jedno, protože v tu chvíli ten web ještě neexistuje v produkci, nemá žádný uživatele, nemá žádný návštěvníky, takže tenhle případ je vyloženě skvělý pro vás. Že? To si můžete dělat cokoliv, když se vám něco nepodaří, tak to vrátíte zpátky, klidně přemažete databázi, začnete znovu. To je opravdu nejjednodušší případ, takže vlastně databázi vůbec nemusíte nějak řešit, žádný meržování s ničím neřešíte, protože nic druhého neexistuje, existuje jenom vaše vývojové prostředí. Deployment je nějakým způsobem upload, jak vám to vyhovuje. Někdo se rád připojí přes FTP a nahraje databázi přes nějaký databázový tool, někdo používá například duplikátor nebo tisíc jiných možných možností. Nebo i hostingy vlastně dneska často nabízejí, že vám ten web tam nějak jakoby přemigrujou pomocí nějakého toolu toho specifického hostingu. Takže tohle je vyloženě snadný případ a s tím asi nikdo z vás žádný problém nemá. Level 2 je vlastně, že už máte nějaký web v produkci, už vám to běží a potřebujete ho nějak upravit, což se děje, že jo? Takže ten jednodušší případ je, pokud můžete upravovat pouze šablonu nebo pouze ty vaše pluginy, které tam máte. To je dobrý, protože vlastně upravujete jenom kód. A nevím, jestli tady, je tady David Biňovec? Je dole. Já bych se ho v tuhle chvíli asi zeptal, no možná někdo budete vědět, jestli jste někdo zákazníkem WordPress.com VIP, tak vlastně oni, pokud se nepletu, dřív to bylo tak, že na databázi se prakticky nemohlo sahat a dali se upravovat jenom ta šablona nebo ty, nevím, jestli to byl plugin, spíš asi šablona, já nejsem zákazník, protože to je tak drahý hosting, že s tím nemám přímou zkušenost. Má tady někdo zkušenost s WordPress.com VIP? Jarda Polakovič na tom ještě dělal? Ale těch lidí je fakt málo, protože on ten hosting stojí třeba $5000 měsíčně, takže je to extrémně drahá věc, ale není to jenom hosting, máte v tom právě i code reviews od automatiku a máte v tom, je to takový balíček služeb, dá se říct, ale to, proč oni to můžou dělat je a proč tam existuje nějaký workflow push do produkce je, protože ve výsledku vy můžete upravovat pouze to vaše téma vzhledu. On je třeba hrozně komplexní, pokud jste The New York Times nebo něco takového, jo? Ale pořád vlastně upravujete jenom soubory a soubory jsou relativně snadný na úpravu, na verzování, na publikaci. Takže zase to je poměrně snadný level, není to o moc těžší než vlastně ten základní. A při vývoji si teda nejspíš naklonujete aktuální stav produkce k sobě nebo do nějakého stagingu. Tohle je zase triviální krok, protože u sebe můžete všechno smazat a vlastně začít znova. A kód šablony si potom nejspíš verzujete Gitu. Dělám takový malý průzkum, kdo z vás to dělá, kdo používá aktivně Git při přidělené práci. Jo, takže je to tak zhruba půlka. Tak pro ten zbytek z vás měli byste to dělat, moc to nestojí, bude vás to stát třeba den, dva učení se a hrozně vám to pak zlepší vlastně produktivitu do budoucna, takže je to určitě jedna z těch lepších investic, co do sebe můžete udělat. Nějaký rychlý přehled toho, jak to verzování vypadá. Existují na to GUI nástroje, ale i když jste na command line, tak je to v podstatě hrozně jednoduchý. Tohle jsou stavy toho projektu, takže vy třeba tady mezi tou první bublinou a druhou bublinou jste změnili design něčeho trošku a commitnete to. Je to commit. Říkáte, tohle je ten stav, který já chci uložit vlastně do toho Gitu. A pak zase upravíte něco dalšího, nějakou PHP šablonu nebo nějaký styl a zase to commitnete. A takhle vlastně pokračujete dál a výhoda je, že se vždycky můžete vrátit zpátky a můžete se podívat, kdy jste co dělali a jaký byl progres na tom projektu. A když je vás víc na tom projektu, tak se nádherně spolupracuje. Tohle je vlastně branching a merging model, to je taky krásný, protože tady už si dokážete představit dva lidi. Tohle je jeden, který dělá nějaký svý změny a tohle je druhý člověk, který si udělal svou takzvanou branch. Je to větev, ty se nějak neovlivňují. Ta práce, která je tady v té bublině, zatím nějak není v téhle bublině, takže si lidi neměnějí věci pod rukama, zase super užitečná záležitost.
A kouzlo Gitu oproti předchozím verzovacím systémům je, že umí i velmi snadno merge. Merge byl dřív relativně složitý, protože tam se nějakým způsobem spojuje práce více lidí dohromady. To nemusí být vždycky úplně snadný. Git to dělá triviální, takže úplně typicky stačí napsat git merge, odkud kam, a nebo který dvě věci spojit, a to je všechno, co potřebujete. Takže a ten finální krok je, že typicky na tom nejste sami, nebo nechcete mít tu práci jenom u sebe na notebooku, kdyby vám ho někdo ukradl, nebo mu crashnul hard disk, nebo něco takového, nebo SSDčko odešlo do křemíkového nebe. Takže typicky chcete mít nějaký druhý místo, kde ten projekt máte, to je dneska často GitHub nebo Bitbucket, ten má privátní repozitář zadarmo, nebo si můžete rozjet nějaký vlastní Git server. Na tom celkem není nic složitýho, opravdu stačí vlastně jednou za čas udělat Git push, což vezme tu vaši práci z vašeho počítače, který mohl být klidně offline, mohli jste být ve vlaku, v tunelu, tam to funguje, všechny ty příkazy předtím. Ten push už typicky potřebuje být online a někam to posílá třeba na ten GitHub. Takže tohle je velmi rychlej úvod do Gitu. Tohle je v podstatě všechno, co potřebujete vědět. Jsou to nějaké 4 základní komandy a už to dělá ohromnou službu. Deployment. V tu chvíli, kdy máte ten web nějak upravený a byly to jenom soubory, byla to šablona, nebo to byly nějaké vaše pluginy, tak ten deploy je zase triviální. Třeba FTPko při nejhorším, nebo nějaký git deploy mechanismus. Celkem cokoliv, je potřeba vlastně překopírovat ty soubory do produkce a tím je hotovo. No a level 3 je vlastně, že chcete na tom webu pracovat tak nějak jako celku. Že třeba chcete vytvořit jeho kopii a tam přidat nějakou obsahovou sekci. A ta obsahová sekce bude potřebovat nějaký nový plugin, ten nový plugin uloží něco do databáze a vy tuhle věc vlastně po nějakém čase potřebujete dostat do produkce. A tady je ohromný skok mezi tím, co jsme měli v tom levelu 2 a co nás čeká tady v tom levelu 3. Já jsem na to našel takový nádherný video, to úplně stojí za skouknutí, protože přesně takhle to vypadá. Ten panáček jste vy a ta hra je WordPress a jak se vám snaží pomoct s... Má to minutu a půl, ale stojí to za to. No, takže v takovéhle situaci zhruba jste, jo, prostě kamkoliv šlápnete, tak tam bude nějaký minový pole. No a vlastně v této části další bych chtěl ukázat, jak se vám s tím snaží pomoct určitý nástroje, některý líp, některý hůř. Jak jsem říkal, není tam žádný svatý grál, takže to zkusíme nějak projít. Jste tady někdo na VP Engineu? Jedna. Dobře. VP Engine je takový hosting, který se budoval svý jméno tím, že je zaměřený jenom na WordPress. Byl vlastně první velký úspěšný managed WordPress hosting. Předtím bylo ještě Pagely, ale Pagely už se dneska zaměřuje jenom na velký korporátní klienty a VP Engine je tak víceméně takový hlavní masový dobrý WordPress hosting. No, on stojí $30 měsíčně, vlastně ta nejlevnější částka, takže 600 korun měsíčně vlastně za celkem normální hosting, zní to dost. Ale právě jejich pointa by měla být to, že vám hodně pomůžou se specificky WordPress problémama. Já bych osobně řekl, že jejich nejsilnější stránka je support. Oni jsou firma, která má zhruba 550 lidí a 500 lidí z toho je support. No, takže prostě tam
vám vždycky někdo odpoví. Slyšel jsem různé zkušenosti s tím, jak ten support je dobrý. Někdo má štěstí a skutečně mu už ten první level supportu mu poskytne dobrou nápovědu, co s tím WordPress problémem dělat. Někdo naopak, když má ten problém složitější, tak samozřejmě masa těch support lidí nemůže vědět všechno do hloubky, takže mají trošku problémy, ale support je velký vlastně selling point VP Engineu. A to, co udávali od začátku, je vlastně, že umějí staging. To znamená, umějí na jedno kliknutí vytvořit druhý prostředí, kde si můžete testovat změny. Tak já to zkusím ukázat živě. Živý demo jsou nejlepší, že jo? Protože to skoro nikdy nefunguje. Tak já tam hostuju jeden takový svůj malý webík a takhle vlastně vypadá jejich staging. Vy se musíte přihlásit do VP admina, nahoře máte záložku VP engine a tady je potom tab staging. A na tom stagingu, tady jsem před chvílí jsem kliknul, aby mi to vytvořilo vlastně to druhý prostředí. Oni to udělali, trvalo to minutu nebo dvě a pak mi tady dávají odkaz vlastně na to druhý prostředí. To druhé prostředí je identická kopie toho webu, takže já se tam můžu přihlásit stejným usernamem, stejným heslem a můžu tam dělat celkem cokoliv. Třeba to, co bych na živém webu neudělal, je třeba změnit to, jo, jak titulek toho. A na tom živém se mi to nějak neprojeví. Takže tady, když jdu, tak pořád ten titulek mám borek.cz, zatímco tady jsou to nějaký áčka nesmyslný. Takže si s tím můžete hrát a... No jo, tohle je ještě ten jako snadnější krok, že jo? Ale teď vlastně potřebujete, dohráli jste si a teď to potřebujete pušnout do produkce. A na to na VP Engineu, VP Engine, staging, mají tady velmi správně to tlačítko červeně, asi proto, aby ho nikdo nepoužíval, protože to, co vlastně tohle udělá, když tady kliknu, tak máte tady volbu, jakože nechcete přenášet žádný databázový změny, což jako jste vlastně mohli docílit nějakým FTP uploadem taky, takže tohle není ten zajímavý scénář. A pak vám tady dávají na výběr, že buď to se přenosou všechny tabulky, nebo nějaký vámi vybraný tabulky. Takže je to aspoň po tabulkách, to je lepší než nic, ale vlastně de facto přepisujete tu produkční databázi něčím, co máte ve stagingu. Někdy si to můžete dovolit, například pokud víte, že ten váš živý web nedostává nový obsah, nedostává nový komentáře, tak pak si to asi můžete dovolit, ale pokud ten živý web žije, můžou tam být nový posty, cokoliv, tak vlastně tohle nikdy, na to nikdy nemůžete kliknout v praxi. Jo. Takže je to My Staging a vlastně s tím nějak přišli, ale takhle to vypadá už těch 8 let, co existují. A vlastně tam není to užitečný ve výsledku, pokud potřebujete databázový merging. Druhá, ještě dražší služba na hostování WordPressu, která jde tak jakoby, že ještě o trošku vejš, jak cenově, tak třeba i výkonem. Oni jsou jako fakt rychlí, takže Pantheon je velmi zajímavá platforma, historicky pro Drupal, dneska umějí WordPress a celkem cokoliv. Není to tak specifický pro WordPress, což je občas trošku nepříjemný, protože když je to postavený přímo na WordPress, tak tam máte vlastně tu prvotřídní podporu. Tady občas si vybíráte, je z toho cítit, že to je trošku pro Drupal, trošku pro WordPress, trošku pro cokoliv. Nicméně u nich to vypadá tak, oni vlastně historicky, dneska už se zaměřují hodně na ten výkon. Když vlezete na jejich stránku, tak oni vám řeknou, že jsou nejrychlejší a že mají nejmenší load time a performance a škálovatelná platforma na kontejnerech postavená a tak dále. To je jejich dneska vlastně marketing. Historicky to bylo hodně o tom vývojářském flow, kdy oni vám tady dávají, je to vidět trošku? Dobře. Dávají vám tři prostředí, dev, test a live. Dev, tam byste měli vyvíjet. Na testu, z druhé strany, na liveu se vám teoreticky mění vlastně databáze a na tom testu by se mělo stát to, že z devu přijde kód a z produkce přijde databáze. Takže tam vlastně se vám to spojí, tam to otestujete a tím, že jste tu databázi přinesli z produkce velmi nedávno, tak ten příští push do produkce bude skoro určitě dobrý, ale taky to není tak jistý, jo, protože já kdybych tady vlezl do toho, tady se dá v každém tom prostředí, třeba v liveu, naklonovat databázy a soubory do živýho z nějakého toho prostředí. Tady si můžu vybrat, jestli to je ten test nebo dev. A zase je to tady víceméně jenom zaškrtnu, jestli chci databázy, že chci soubory. Ale pokud jsem měl smůlu a v téhle minutě, co na to klikám, zrovna přibyl nějaký post, tak touhle operací já o něj přijdu. On se nenávratně smaže vlastně. A možná si ani nevšimnu, že tam někdy takový byl, takže
tyhle ty věci jsou fakt jako nepříjemné, pokud máte žijící web. Takže ani Pantheon, možná proto to dneska už tak neprobakujou to flow, nevím. Ale taky to tam není úplně ideální. Ale aspoň máte víc těch prostředí a u mě tam, to se ještě vrátím, mají tady nějaký multidev. Multidev znamená, že těch vývojových prostředí máte víc, takže pokud jsou tři vývojáři, každý může mít to svý, to dává perfektní smysl. Takže je potřeba na nich ocenit, že aspoň nad tím flow přemýšleli, jo? Jakoby dává to smysl. Ta realizace by mohla být lepší, ale dává to smysl. Tak, Merchbot, znáte? Merchbot, kdo znáte? Jo, tak Merchbot už má slovo merch v názvu. A je to vlastně, znáte WP Migrate DB Pro, je to dlouhý ošklivý název, WP Migrate DB Pro, takový ptáci tam dřív lítali v tom. Používáte to někdo na migraci databází? To je historicky vlastně nejúspěšnější tool, abych tady mohl... Má nějakou free verzi. Oni teď rebrandovali nedávno, takže už to nejsou takový ty... No, už to je trošku jiný, ale furt tam jsou migrující ptáci. A tohle je vlastně zase jejich tool historicky, který byl úspěšný u nich, který vám umožní přenášet databáze mezi prostředíma, ale zase je to vlastně replace. Tak, to, co oni se rozhodli udělat před 3 rokama, protože si mysleli, že to bude jednoduchý, je, že vylepšejí vlastně tu migraci databází a přidají tam ten krok mergování. Já jsem se to včera hodně snažil zprovoznit. I jsem za to zaplatil, abych mohl být, ono to je placená záležitost, takže abych v tom mergebotu, abych vám to vlastně mohl ukázat. Nakonec se mi to úplně technicky nepodařilo, tak jsem aspoň udělal pár screenshotů z jejich nějakých oficiálních materiálů. Ta hlavní věc, která je důležitá na Merchbotu, tady jsme v testovacím prostředí, vy zase máte produkci, máte staging, řekněme, a v tom vývojovém prostředí vy si kliknete na tlačítko record a je to nahrávání těch změn, které se tam dějou. Potom uděláte nějaké změny, například přidáte post nebo něco takového, změníte titulek stránky. Další krok je potom vlastně pulnout tu databázi z produkce, což je, to byl pro mě takový dost překvapivý krok, protože tohle vám vlastně komplet přepíše tu lokální databázi. Takže ten post, který jste právě vytvořili v tom stagingu, tak je pryč. Ale proto jste předtím udělali to nahrávání. Protože vlastně ten další krok je nějak tam ty změny aplikovat zpátky. Takže vy v tuhle chvíli na nějaký dev.teslaweb, je to ten vývojový nebo stagingový, a ten post tam není v tuhle chvíli. A ta idea je, že ve chvíli, kdy kliknete na apply change set, tak se tam zpětně aplikují vlastně nějaký ty SQL dotazy, který Merchbot zaznamenal v jejich cloudové appce. Tady se podíváte na URL, tak je to app.merchbot.com, takže to běží, je to cloudová služba, která vlastně ukládá ty SQL dotazy, které se děly během toho nahrávání a pak je umí přehrát na tom vašem webu. A ta důležitá pointa, co oni dělají, je, že tady vidíte různý IDčka. Jednička, trojka, 76 a tak dále. Tam ten problém, co oni řeší, tady byl třeba nějaký post a ten měl 76. A když se z produkce přeneslo něco, co už tu 76 obsadilo, tak oni to přečíslují na 77. A všechny další výskyty toho čísla. No, takže třeba tady máme něco, co dělá, nevím, nějaký term relationships a propojuje to post 76 s něčím, co má ID 1. A co oni umějí, je obě tyhle čísla změnit na 77. To je problém, který my řešíme i s VersionPressem a tohle je super těžká věc, protože vy si nemůžete být nikdy jistý, jestli tohle není třeba cena nebo velikost něčeho. To nemusí nutně být. Není to tak, že byste hledali 76 a mohli to slepě nahradit. Vy musíte rozumět, že tahle věc tady je skutečně nějaká vazba na ten post a když se to mění tady, tak se to má propojit i tady. Takže tady vlastně řeší vysoce netriviální problém. A to je na nich hezký. Jo, vlastně Merchbot je jediná druhá věc vedle VersionPressu, která se to snaží vyřešit pořádně, ten problém. Takže pak kliknete na to Apply Changeset, oni aplikují ty SQL dotazy, které mají uložený u sebe a během toho přečíslují tak, aby se mergenuly databáze. Když to funguje. No, mně se to fakt nepodařilo zprovoznit, protože já jsem kliknul na Apply Changeset a napsalo mi to, že se to nepovedlo a to bylo všechno. Tam bylo jenom jako kontakt support a to jsem včera v noci už neměl čas, takže někdy do příštího roku to zkusím
zprovoznit. Jo. To, co se mi na tom příliš nezdá, je, že vlastně oni fakt ukládají ty čistý SQL queries. Výhoda toho je, že tam není žádná abstrakce, tohle vyloženě ten WordPress dělá, takže oni jsou celkem jednoduchí v tom, že oni zachytávají ty SQL dotazy, který ten WordPress dělá. Blbý trochu je, že vy se potom vlastně máte rozhodnout v některých případech, jestli tohle fakt chcete na té produkci. A tohle je pohled, který typicky nemáte. Jo, vy se na ten web díváte jinak, vy se díváte, jestli ten post tam je, jestli to vypadá dobře na té stránce. Ale tady je hromada technických detailů, který, kdybyste to studovali, tak i ty hluboký WordPressáři z vás určitě nebudou znát každý detail. Takže potom je ve výsledku dost těžký se rozhodnout, vlastně, který ten SQL dotaz je vůbec validní a chci ho tam. Tak, to byl Mergebot. Zpět sem. Jsem úplně nechtěl. Tak. Další udělám rychlou ukázku Version Pressu. Není tady Pavel Urbánek náhodou? Výborně. Tak Pavel vlastně, jemu se podařilo heroickým výkonem zprovoznit Version Press u nich na hostingu vphosting.cz. Takže myslím, že to, co tady budu ukazovat, a bude to lokálně u mě na počítači, tak už dneska je v nějaký preview verzi, možná na požádání k dispozici tam, takže pokud byste si s tím chtěli pohrát, můžete se zeptat Pavla. Version Press je otevřená věc, je to open source, může to použít každý, Pavel, kdokoliv z vás. A ukážu, jak to funguje. Tak, já tady mám vlastně základní WordPress web a v něm mám zatím nainstalovaný Version Press. Já o něm nemusím nic vědět, ale ve chvíli, kdy budu cokoliv na tom webu dělat, 18 například, a pak se vrátím do té záložky Version Press, tak uvidím, že on zaznamenal nějakou, to možná trošku ještě zvětším, vidíte, že zaznamenal nějakou změnu na tom webu, a zaznamenal, že se změnil blog name a můžu se podívat vývojářsky, programátorsky na plný div toho. Tohle je vlastně, ono to není vidět, ale tohle je trošku červený a tohle je trošku zelený. Tady to je dokonale bílý. Takže, no, vypadá to trošku jako div na GitHubu. Jo, a výhoda je, že nemusím řešit žádný nahrávací tlačítko, Version Press prostě sleduje ty důležité věci, co se na webu dějou. Když se tam naopak děje něco nedůležitého, generuje se nějaká cache nebo nějaký bordel s transientama nebo něco takového, tak to naopak nesleduje Version Press. Takže on se snaží jít po těch důležitých věcech a zaznamenávat to do Gitu, abyste s tím pak mohli pracovat třeba z command liney nebo z nějakého nástroje a pushnout na GitHub. Takže my vlastně propojujeme WordPress a Git. A tady si můžete všimnout, že jsem pořád v tom jednom zeleném prostředí. Tam, to má teda hrozný kontrast. Tady je napsáno default. Je to nějaký výchozí prostředí, ve kterém jsme. A teďka si vytvořím na command line staging pomocí, tohle taky zkusím nějak zvětšit. Uf, to je fakt malý. Pak se tady zvětšuje písmo. Používám WPCLI na to, to je zatím vlastně naše takový hlavní rozhraní pro to ovládání. Můžete si představit, že tohle jednou bude za nějakým tlačítkem, nějakým uživatelským rozhraní. Pavle, vy už tam máte nějaký tlačítko? Zatím tlačítko nemám, mám. Ne. Tak, taky WPCLI. Dobře. Kdo z vás aktivně používá WPCLI? Další skvělá investice pro vás, pokud to ještě nepoužíváte. To je to úžasný tool. Dá se pomocí toho dělat skoro cokoliv, aktualizovat pluginy, search and replay v databázi. Je to fakt parádní záležitost. A dají se do toho implementovat vlastně custom komandy, což my jsme udělali, takže to dvojité VP je to WPCLI, pak jednoduché VP je náš komand a my říkáme, naklonuj mi to do něčeho, co se bude jmenovat staging. Já musím být v tom webu. Znovu a lépe. Tady bych se podíval do toho. No tak tady se mi vlastně
duplikuje to prostředí, to samé v databázi. Tohle to chviličku běží, protože to vlastně kopíruje veškerý soubory, veškerou databázi, takže tenhle první krok trošku trvá, pak už všechny operace jsou podstatně rychlejší. Udělal mi to tady vlastně kopii toho webu na localhost/staging. Jste trochu vidět. A tam já, když se přihlásím, tak teď můžeme zkusit nějakou, no tohle je teda staging a tady někde mám tu druhou záložku, to je live. A ten těžký případ je už vlastně ten základní, že vložím dva posty, na každém prostředí jeden. Už tohle je docela těžký, aby se s tím nějak vypořádat. A tady na tom stagingu vytvořím teda taky post. Oni dostanou stejný ID v databázi, to je ten problém. Bude to nějaký číslo. Tady se můžeme kouknout, dostalo to 5. Tady by to mělo dostat taky 5. Dostalo to něco jiného? Aha. No, ta by měla být taky obsazená na té produkci, protože když byla 5, tak by měla být i 4. Takže každopádně, když já budu vlastně přenášet ten staging do produkce, tak by tohle se mělo přečíslovat na 6 nebo vejš. A já na to použiju zase vlastně ten pool. Pokud znáte Git, tak to je velmi podobný případ. Vlastně to je to druhý repozitář, takže já z něj poolnu k sobě. Pool, musím říct odkud, from staging. Tak. Tady je důležitý ten krok, že to se synchronizovalo databázem. A teďka, když se podívám na ten živý web, tak by měl mít oba zachovaný. Jo? Takže nepřepsalo to ten původní, ani žádný jiný, ale vlastně to tam přidalo další. A tady, když se podíváme, jaký dostal IDčko, tak dostal 7. To je celkem jedno, protože pro Version Press jsou tyhle konkrétní čísla vlastně jenom cache. Ty vy můžete kdykoliv tu databázi smazat a znovu ji obnovit jenom z Gitu. A co to dostane za konkrétní čísla, vlastně na tom byste neměli být závislí. Někdo dělá to, že třeba do šablon nebo do stylu se vyloženě odkáže na číslo toho postu, což je obecně problém, protože když máte víc těch prostředí a mergujete mezi nimi, tak nikdy si nemůžete být jistý, že to číslo, které vidíte teď, bude stejný i za týden. Nebo po tom merge. Takže lepší je se odkázat na nějaký slug nebo něco takového, něco, co je stálý v čase. Na WordPressu je krásný, že něco, čemu on říká GUID, tak je typicky localhost, že otazník rovná se 1, nebo něco takového. Něco, čemu říká GUID, vůbec není unikátní. Nám by stačilo a tenhle problém by neexistoval, kdyby WordPress identifikoval věci jednoznačně. Ale on jim dává čísla 1, 2, 3 a samozřejmě, když máte víc prostředí, 4 lidi vedle sebe vkládají nějaký content, samozřejmě, že budou konfliktící IDčka. Takže to je v rychlosti Version Press. On má teda své podstatné nevýhody, to můžu říct upřímně. A jedna z nich je, že vlastně moc má podobný problém jako Mergebot s pluginama. On je musí trošku rozumět. Jak jste viděli v Mergebotu, že je potřeba vědět, které věci přečíslovat, tak například pokud do WordPressu nahrajete WooCommerce, tam má nějaký svý tabulky a má v nich nějaký vazby mezi nima, tak Version Press musí vědět, jak vlastně podporovat WooCommerce. My teďka ve verzi 4, která je aktuální a která je v beta verzi, tak vám poskytujeme nějaký formát, jak popsat tyhle vazby. Takže vy pokud máte nějaký svůj plugin, tak vyprodukujete 10 řádků takového malého konfiguračního souboru, kde říkáte, můj plugin má tuhle tabulku, ID sloupeček je tenhle a má vazbu na tuhle jinou tabulku. A těhle pár řádků nám stačí k tomu, aby my bychom začali vlastně ten váš plugin verzovat. Takže do budoucna je idea taková, že pokud se Version Press stane masivně populární, že ideálně plugin autoři už vlastně shipnou svůj plugin s popisem pro Version Press, jak ta datová struktura vypadá jejich, ale bude to i otevřený pro kohokoliv. Takže kdokoliv bude chtít verzovat, řekněme WooCommerce, bude moct poslat tyhle ty definice pro WooCommerce a každý, kdo používá Version Press, je vlastně stáhne a bude to podporovaný.
už vznikají první takovýhle definice. Máme právě třeba pro WooCommerce, teďka kluci ze Srbska dělají na něčem pro WPML, vlastně lokalizaci, a další populární pluginy nejspíš budou první na řadě. Další důležitá pointa je, že zdaleka ne každý plugin potřebuje ty definice. Některý prostě nedělají celkem nic moc zajímavého v databázi a ty fungují úplně v pohodě už dneska. Nicméně prostě kompatibilita s pluginama je dlouhodobá výzva VersionPressu. A druhá výzva je, jak to hostovat, protože typický sdílený hostingy nemají Git, nebo mají Git, ale nenechají vás ho zavolat pomocí PHPkový funkce proc open. Takže budete mít typicky problém s hostingem VersionPressu. Tady vlastně je důvod pro nás, proč pracujeme na něčem, co se jmenuje versionpress.com. To .com tam je důležitý, zhruba jako WordPress versus WordPress.com. A to je vlastně snaha poskytnout tu službu jako, že nemusíte řešit hosting a nemusíte řešit kompatibilitu s pluginama. Já udělám, to je vlastně poslední krok versionpress.com, náš přístup alternativní k tomuhle, jak to dělat. Tady tohle je v zásadě, si můžete představit jako normální hostingová stránka, máte tady nějaký SSHčko, SFTP, připojení k databázi, nějaký domény tady můžete spravovat a tak dále, ale to, co vlastně mi tam, no to naše světle šedý rozhraní tady moc nefunguje na tom. A zlepšit kontrast pro příště. Ale vlastně ta pointa je, že si můžete tady vytvořit staging, to je ještě celkem, tady je takový box, jo, si můžete představit. To vypadá krásně na tom. Tak, teď tam vznikl staging a po nějakém čase, vy když pracujete ve stagingu a nějak se vám mění live, tak tady kliknete na to tlačítko Compare. A tohle dělá podstatně podrobnější porovnání databáze než všechny jiné služby, takže tady vidíte, že nám zakonfliktil nějaký blogname, někdo změnil na produkci nějakou hodnotu a ve stagingu tomu dal někdo jiný nějakou jinou hodnotu, takže tady vidíte, že se to změnilo různě a musíte se jako člověk rozhodnout, kterou zachovat. Takže já si tady vyberu třeba staging verzi a to samý udělám pro ty další konflikty, jenom v rychlosti to naklikám, řekněme, že jsem spokojený s tou staging verzí. Ve chvíli, kdy mám rezolvnuté konflikty, někdy jich tam bude víc, někdy nebudou třeba žádný v ideálním případě, to je vlastně ideální stav, že nejsou konflikty. A pak můžete pushnout tu věc do produkce. A co se děje v tuhle chvíli, je, že to velmi citlivě spojuje ty dvě databáze. Nepřemazává to nic na produkci, dělá to ten merge databázi, jak je potřeba. Na konci si uložíte nějakou zprávu, co to vlastně bylo, tenhle ten push. Můžete ho kdykoliv vrátit zpátky, když se vám nelíbí ten výsledek, tak kliknete na to undo a máte produkci zpátky v tom předchozím stavu. Takže snažíme se vlastně integrovat ty dobrý nápady z VersionPressu do něčeho, co je production ready a co se dá používat hned. Tak. Ten VersionPress.com je zatím v takovým poloveřejným preview. Pokud byste chtěli tam dostat pozvánku a lepší cenu, tak jsem tady nechal dva papíry. Můžete sem napsat svůj mail, já vám pak pošlu kód, který vlastně funguje. Ještě nejsme úplně ready, ale Adam už tam je a nějak to zhruba funguje. A my tam taky hostujeme naše weby už asi půl roku, takže nějak to běží, ale ještě to není úplně public. Takže s tím bych asi skončil. A pokud máme chviličku času, tak... Dotazy, skvělý. Jo. Jinak ta ruka nahoru vůbec nevadí. Sice máme slajdo, ale klidně by mohlo být tohle. Dá se to nějak dát na to, ne? Na tu obrazovku? No, hele, v rychlosti ne. Dobře. Kdy bude podpora multisite? Multisite máme dokonce interně podporovanou, akorát zatím v Terms of Service jakoby zakazujeme a není to úplně... Jsou tam detaily, které dořešit. Není třeba úplně jasný, vlastně, za kolik site byste měli platit, když to je multisite. Protože typicky u nás to je jedno prostředí, jedna site, takže jsou tam různé otázky, které ještě dořešit. Technicky to není daleko od toho, aby to fungovalo. Jo, na Twitter odkaz na video to rozhodně dám. Další dotaz je, jestli je možné povědať VersionPressu o custom tabulkách a jako sledovat jejich změny. Takže jde to přes takový krátký YAML. Zase asi udělám nějaký, na Twitter dám nějaký odkazy, kde tohle bude. Dobrý dotaz. Jaká je zátěž VersionPressu na serveru a databázi? Tak vlastně, když se ten web načítá, když ho vám navštěvují lidi, tak skoro žádná přidaná, kdy tam je nějaká zátěž navíc, když ten web měníte. V tu chvíli se vlastně tvoří ten git commit, takže tam je to tím trošku poznamenaný, ale to není častý. Typicky prostě 100 requestů je čtení toho webu a jeden request je jeho úprava. Takže nic vážného.
Jak VersionPress a WP CLI s duplikací na staging funguje na převeva grantu, kde nenutně běží web na localhost/WP, ale například jako wp.devel. Všechny ty příkazy web celý, co jsem ukazoval, mají přepínače, kde se dá nastavit, jaká bude ta doména, jaká bude databáze. Tohle byla zjednodušená defaultní verze, která to dá do vedlejšího adresáře do nějak pojmenované databáze, ale všechno jde customizovat. Proč VersionPress nevytvárá unikátné číslování záznamů, abyste nemuseli IDE porovnávat? No, tím bychom nabourali vlastně skoro každý plugin, který je. My bychom to mohli změnit v té databázi, aby to nebylo 1, 2, 3, ale aby to byly GUIDy, ale tím se rozbije skoro každý plugin, který si tam doinstalujete a který předpokládá. Jo, to my děláme. My vlastně vytváříme další tabulku a tam si udržujeme mapování, že tahle jednička je nějaký GUID. Udržujeme vlastně tabulku vedle, která má tohle mapování mezi tím. A to vám pomáhá při tom, že jste dali, že máte prostě konflikty v IDčkách? Pomáhá. Je to jakoby součást řešení problému. Není to řešení všeho, ale je tohle nutný krok k tomuto mít, takže udržujeme takovouhle tabulku. Co pluginy, které čistí databázy, třeba WP Sweep? Tak tam dobrá zpráva je, že my typicky to, co ten WP Sweep čistí, my ani neverzujeme. Takže transienty u nás ani neuvidíte v té historii. Takže vy pročistíte databázy, ale na VersionPress to nemá žádný vliv, protože z jeho pohledu se nic důležitého na té sajtě nezměnilo. Budete dělat seznam podporovaných pluginů. Nepotřebují dopsat YAML. Ano, my dokonce v tom UI my už máme, jak vám na stránce pluginů vám WordPress vypisuje, s jakou verzí je kompatibilní, tak my tam jsme huknutý a vypisujeme, jestli to je kompatibilní s VersionPressem nebo ne. Ten současný problém je, že nemáme moc bohatou databázi těchto informací, takže uvidíte, že Akismet je podporovaný, HelloDoll je podporovaná a na zbytek zatím nebyl čas. No, takže. Tak jo, děkuju. Nějaký ještě to, poznámky vlastně z publika. Nebo návrhy, jak to děláte vy, to by mě třeba taky hrozně zajímalo, jestli jste někde nějaký workflow, který vám fakt funguje. No, případně můžeme pokecat tady, já tady budu zhruba do oběda, takže klidně mě odchyťte, nebo se sem napište, pokud byste chtěli pozvánku do versionpress.com a můžeme o tom pokecat, podle mě zajímavý téma. Tak jo, děkuju.